Cestou na solárku jsme to vzali přes chatoviště a mrkli jsme na naši bývalou chatu. Bylo to fajn i zasedět po delší době. Kaplička na solárce má střížku po rekonstrukci. No, tak jsme si s Říkem dali polivečku, pivko nějaké. Tady v Ondřejničce. No, fazolajda bude za chvilku, je paráda. No a jelikož tady museli vykácet spoustu dřeva, které bylo napadené kůrovcem a schlo to, takže tady kolem cesty z Frýlantu na Skálku všude kolem cesty jsou takové obrovské hromady dřeva. Jo. Bacha, že tam nespadneš někde. Co je to výška, že? Jo, super. Jiřík se trošku posilňuje čajíčkem z kalvadosem. A já jsem se posilnil. Takže... Je to fajn. Si vlezl na myslivecký posed. Už se pomalu blížíme na Skálku. Se vracíme ze Skálky. Jsme už tady u městských sadů ve Frýlantě. No a lidičky, řeknu vám, tam to úplně brýle. Jo. Bylo to docela dost toho bylo, no, chození. Ne, že by člověk byl úplně mrtvý, ale stačilo, jak se říká. Tak, sláva nazdar výletu. Antabus.